tady pan Odvárka, je to důležitý, nerad bych, abyste o tohle přišel. Prosil bych, aby byla plazma bezva. Jak jistě víte, tak teďko je to pár dní, bývalý prezident Klaus ocenil prezidenta Zemana, že jel do Ruska, protože je taky takový fanda na Rusko jako prezident Zeman, čili poslední dva prezidenti, to jsou opravdu fanoušci Ruska. A já jsem jim připravil takový dárek, který by naše oba prezidenty mohl potěšit. Tak se, kluci, dívejte. Prosím. Je to z roku 85. Myslíš na chrabré krasnoarmějce. Celá ta léta myslíš na ně. Veselé jako kvítek na ťubetějce. Patříte spolu k jedné straně. Ty půjdeš navždy s nimi odhodlaně, aby se s dějinami nevláčel za cizím vozem hlavou dolů. Aby si vždy svůj chleba namáčel uprostřed svých u společného stolu. Patříte spolu navždy k jedné straně. Ta jistota je mocnější než zbraně. Ty víš to. Ty to víš. Ty vděčně myslíš na ně. Děkujeme.